Dnešního dne v ranních hodinách došlo v Plzni v jednom z bytových domů k fyzickému napadení 46-leté ženy, která na místě bohužel zraněním podlehla. Pachatel následně z místa utekl. Policisté po něm nyní intenzivně pátrají. Podezřelým z vraždy vlastní matky je z vězení nedávno propuštěný Dino Nemeth. Měří asi 180 cm, je zdánlivého stáří 25 až 27 let. Muž je agresivní, v žádném případě se jej sami nesnažte zadržet. V případě, že víte o hledaném muži nějaké informace, tyto prosím neprodleně předejte na nejbližší obvodní oddělení policie anebo zavolejte na bezplatnou linku 158. Na základě poznatků široké veřejnosti a díky operativnímu šetření se podařilo hledaného muže vypátrat a zadržet v centru Plzně. Ve věci nyní probíhají procesní úkony a případ si převzali krajští kriminalisté. Dneska ráno po 5. hodině se ozýval obrovský řev a hádka ve vedlejším domě. Mužský ženský hlas, potom takovou tupou ráno, jako kdyby někdo upadl a ticho. A jako kdyby se utlo a konec. Za pár minut se začaly sjíždět jednotky IZS. Ten hluk a řev tady byl v podstatě na denním pořádku. Bylo několikrát tady byla policie kvůli rušení nočního klidu a večery, kdy byl klid, byly spíše výjimečné. Vypadala to hlasitá hudba, bylo slyšet, že jsou v silně podnapilém stavu. A když přijela policie, tak prostě řvali i vlastně na městskou policii. A denně to byly nadávky, že feťák zloděj.